myslíš, že to ještě někdy bude hrát? To víš, že jo. Pokud si nekoupila baterky, které mají prošlý termín, týden to snad vydrží. Ty poslyš, a jak jsi na to přišel, že náš Honzík má sportovní talent? Všichni to říkají. A náhodou jsem ho viděl nedávno hrát s klukama za fabrikou. A můžu ti říct, bezvadný technický finty, střílí oběma levou pravou a má cit pro přihrávky. To jak když mi tohle bude říkat nějaký fotbalista, tak bych tomu uvěřila, ale... No tak já jsem tam nebyl sám, víš? Takhle se o něm totiž vyjadřoval tvůj kolega z redakce. Ten sporták, no, Hrdlička. A ten už nějaký fotbal viděl, viď? A fotbalisty taky. A víš, co mě říkal, pane Kulář? Váš syn má vyložený talent, měl byste s tím něco dělat. No, tak jsem si myslel, že... No, tak dobře, má talent. Já teda Hrdličku znám už leta, má velký oči. Třeba měl na mysli takový naše místní měřítka. A jaký měřítka? Tady přece nejde vůbec o žádný měřítka. Já ho necpu do národního mužstva. Já přece chci, aby sportoval, aby se neflákal, aby se hejbal, aby hejbal kostrou, no. Aby nezapadl do nějaký pochybný party, to vidíš okolo přece. No a já na to ty prachy rád dám. Já to rád zaplatím, když bude chodit na pravidelné tréninky. No jo, ale víš, co má učení? To nebývalo před maturitou, co mají teď v osmičce a v sedmičce. No, mají toho kvanta, to je fakt, to máš pravdu. Ty bychlí a sešitu, že se pod nima ohejbají. Ty páteře budou vypadat, to ti povím. Heď, to my víme oba. Honzík není žádnej lumen. V něčem se zlepší, ale trojky nosí pořád. Když bude denně lítat za Mičudou, tak nelítá co? Nelítá stejně, ale takhle by měl aspoň odborný vedení. Tam je kázeň, disciplína, mělo by to smysl, rozumíš? No jo, no ale začne nosit čtyřky. A co vůbec z něj nakonec bude? No co z něj bude, no. No třeba bude hrát za první ligu. Nebo bude reprezentant, co my víme, že? No tak ty máš teda fantazii. Spíš mu někdo přerazí nohu a bude invalida s metálem. Ale bez kvalifikace a bez pořádné existence. Ale Marto, prosím tě, jak to uvažuješ? To jsou některé úvahy, tohle. No, tak... Každý sport má nějaký riziko. Nakonec hledat, co se může stát i v zaměstnání, že jo? No. Ale zeptáme se jeho, ne? Že to je jeho záležitost. Honzo! Honzíku! Co je, tati? Já se učím. No, dobře, správně. Vidíš? Uč se. No, pojď sem vlastně, já jsem se tě chtěl zeptat. Já vím, že ty rád sportuješ, Honzo. No, jasně. No, ale není kde. No, právě. No, já jsem dostal takový nápad, že bych tě zapsal do nějakého klubu. Do jakého klubu? No, do nějakého sportovního oddílu. Že bys mohl sportovat závodně v drézu. Pod vědeckým vedením opravdického trenéra. No, co ty na to? No, děsně rád, tati. No, ale to myslíš, že by to šlo? No, tak to je jenom taková úvaha zatím, víš, jsme si s maminkou tady. No ale samo sebou, že by to ve škole muselo všechno klapat, jinak nic. No to jasně, o tom nepochybuji vůbec. Jo? No. To vidíš, no. Tak dobrý, zítra na to vlítnem. Jo. Takový leta jsem měl tady klid, mír a pokoj a najednou ta vaše rodinka si z knihovny dělá soukromou linku důvěry. Který pak se zase zbláznil, co? Teď už oba, ale Jirka to začal. Jo. Hlavně si šetři nervy, prosím tě. Ty si taky nerozumíš. Jednou máš pocit, že máš doma dvě mužské mumie, a teď zase si překvapená jejich překypující iniciativou. Víš vůbec, co chceš? No náhodou vím. Jo. Já nemám ráda extrémy a Jirku jsem pokládala za rozumného normálního člověka. A co je na tom nerozumného a nenormálního, když chceš kluka sportovce? No? A Honzíka to baví. Nezapomeň, že by mohl taky vykrádat samoobsluhy. Věk na to má. Ty už jsi taky nenormální. Podívej se. Z nudy a nezájmu roste kriminalita mládeže. To je všeobecně známo, že ano? Tak vidím, že jsem sem ani nemusela chodit. Jsi přišla na kafe, ne? Tak si dej kávu, pěkně seď, uklidni se. Nic se neděje, nic není rozhodnuto. Podívej se, jestli Honzík má skutečně talent, tak naší povinností je dát mu šanci.
No tak to si nejsem tak jistá, protože ten by hrál samozřejmě třeba i Kuželky, aby se vyhnul učení. Ne, no tak třeba i Kuželky, hlavně, že ho to bude bavit víc, než chodit s nějakou partou na pivo. Takže ty mu budeš pomáhat, viď? No proč ne? Proč ne, řekni. U Lenky bych se zaměřil spíš na kulturní zájmy, no a u Honzika třeba zrovna ten sport. Mm-hmm. No, co je na tom, ale hlavně se to musí zkusit. Máte o sportu dost mnohý představy. Proto se ptám vás, který má ovšem dokonalý přehled. Jste v té naší jednotě nějaký funkcionář, ne? Jednatelem už 25 let. Už 25 let. Náročná činnost, ale dobrovolná. No, já to chápu. A kolik je tomu vašemu? 13. No, tak to je teda dost starý. Kruci vždyť chodí do základní školy. A ne, já myslím fotbalově. Víte, u nás žáci začínají tak v 8, maximálně v 10. Proč se s ním nepřišel dřív? No, nemohl jsem vědět, že má talent, že je takhle šikovný. A kdyby mě neporadil redaktor Hrdlička, tak... No, Hrdlička, víte, tyhle sportáci, ti vědí o fotbale starou belu, prosím vás. Akorát píšou a radí. No, ale zkusit by se to mohlo. Že by se na něj ten váš trenér kouknul. Třeba formou konkurzu, že jo? No, to prosím vás, pane Koláš. To jako kdyby hrál na piano a chtěl do kapely snad, ne? A nenosí on brýle? Jo, nosí, ale nic moc, asi jedna dioptrie. A fotbalista s brýlem, a prosím vás, kde jste to viděl? Vždyť by musel nosit kontaktní čočky. No tak je bude nosit, ale nebudu lítat po doktorech, dokud nemám jistotu. Podívejte se, teď je ve světě takovej trend. Hledat a uplatňovat kluky vyšší postavy, atletického vzrůstu, z předpoklady pro vrcholový sport. Ale pane Pavlíček, já ho necpu do národního manšaftu, já mluvím tady, o Dubici. Co pak vy nemáte zájem o dorost? Já vám nabízím kluka, který je celý žavej do fotbalu. A někde se to snad naučit musí, ne? A tak se nerozčilujte a nevrťte sebou pořád, prosím vás. Podívejte se, my máme Ačko, jeden dorost a dvě žákovský družstva, ale přitom jedno hřiště a jednoho trenéra. No. U nás nejsme na to zavedení. I tak jsme to přepískli a trenér Hammer, ten se nám na to chce vykašlat, protože není náležitě honorovaný. No, tak jednoho kluka navíc by snad utáhl, ne? No, veme vašeho a 30 dalších rodičů nám z toho udělá kůlničku na dříví. Dostanu 15 korun. Podívejte se. Když je ve městě jedno hřiště, každý tam chce hrát a to přece nejde, ne? A na podzim bude zase nábor. Na podzim. To je ztracený čas, celá sezóna. No a co šachy? Šachy by hrát nechtěl? Tam bereme neomezený počet. No, tak podívejte, jak na to koukám, vy hledáte talenty, s kterými byste skočili z okresního přeboru rovnou do první ligy. Tak hodně zdaru! Konečně, že jsi zase jednou přišel, tati. Jsme se chystali, že za tebou v sobotu přijede. No jo, kterou sobotu, ale to si neřek. Koukej, tady nemáš nějaký vajíčka, nerozbito. Tak díky. Tak co, fotbalisto, trénuješ? Ale netrénuju, nevzali mě, protože jsem starý, prej. Jak je to možný? Ty jsi to nezařídil? No to nesvereš ani takovou prkotinu. Asi ne. Já se dlouho nezdržím, jednou bych si dal. Jo. Tak co, Honziku, ty jsi pro mě nebyl dost dobrý, jo? To víš, no dneska je to všude samá tlačenka. A to přece není možný takhle udupávat talenty. Já to vemu do ruky osobně. Bude z tebe pan fotbalista. Ale jdi do mě by stačil žákovský mančát. A nic takového, budeš prvoligovej. Zítra na to vlítnu. Jo, Honzíku, to ty nemůžeš pamatovat. Mě bylo tenkrát 20, ale byl jsem nejlepší bek z celý středočeský župy, je to pravda, Ludo? Oby, ty jsi byl nejlepší bek v celých Čechách a možná i na Moravě. No je to možný, no tam jsme nikdy nehráli.
Jo, hochu, k nám na SK Motyčín se bál přijet i mistr ligy. No, jistě jednou v opouti k nám přijela kompletní Slávě i s Bicanem. A s Frantou Veselým taky? A děti, ten byl ještě na houbách. Ve 20. minutě jsme prohrávali 6-0. A v ten kritický moment přiběh trenér, nějaký Juklíček, a povídá mi přes lajnu: Franto, podívej se, 13-0 to prohrát můžeme, ale 30-0, no to nejde, to by byla ostuda. Vem si toho jejich center forwarda na starost. Co myslíš, pana Bicana? Jo, já byl totiž technik, víš. No, byla hodinářská práce, kamarád. No, tak jsem si ho vzal na starost, on to pochopil. A prohráli jsme to právě těch 13-0, to byl úspěch, o jakým se mluvilo ještě o Vánocích. A víš, co on mi večer při večeři řekl? Tenhle řízek, ten je jak letiště, ale ty, chlapče, ty jsi ještě větší řízek. A jo, tohle člověče, obrovská sláva. Nic se neboj. Mluvilo ještě o Velikonocích, víš? Nic se neboj, Honzíku. Hamra, co tady dělá trenéra, toho já jsem učil kopat. On to teď zase naučí tebe. Počkejte tady, kluci, já jsem tady hned. Pane Kolář, já vám to řeknu na rovinu, je to všecko na levačku. Já mám jedno škvárový hřiště pro dvě žákovský a jedno dorostenecký družstvo. Jenomže potom ty kluci přijdou na trávu a tam je to úplně něco jiného, protože samozřejmě na trávě má Tameru na jiný odskok. No, teď konečně vy to znáte. To nám sem ještě chodí trénovat atleti. A cpe se nám sem svazarm. A prosím tě, jako kluci jsme taky hráli na všeliče, jsme taky za dráka. Já vím, ale to bylo před 60 lety, pane Kolář. Jo, to je pravdě. Víte, kdy mě bylo v životě nejvíc do breku? Když jsme loni hráli turnaj žákovský teda v Belgii. A to bylo takový malý městečko, něco jako Vlašim. A tam vám vedle toho hlavního stadionu bylo krásných 11 travnatých hřišť. A všude hráli kluci kopanou. Pod dohledem trenérů samozřejmě. A samozřejmě, že placený. Jenomže já jsem dobrovolný trenér, jak víte. Takže já nemám nárok ani na autobus. Podívej se, ale ten náš Honzík, to je opravdu talent. No, jinak bych tady nebyl. No, tak dobře, no, tak já ho vezmu, no. To je jenom kvůli vám, pane Kovář. Ale bohužel budu muset vyhodit jednoho hráče. Ano, počkej, no to já nechci, abys někoho vyhazoval. Tady přece nejde někoho za někoho. Já si myslím, že by tady snad mohl být jeden talent navíc. Ale pane Kolář, tomu nerozumíte, to nejde, rozumíte? Protože představte si, že na to je norma. Já mám stanovený počet. Navíc by se to muselo schválit na předsednictvu. A víte, to jsou strašně těžké věci. No jo. No, tak dobře, no. Tak ti děkuji. No, tak. Ahoj. Na shledanou. Tak Honzo, je to v pytli. A víš co, já tě naučím mariáš, to taky hezká hra. Co? Já myslel, že mě pochopíš. No to těžko, každý z nás mluví o něčem jiným. Já potřebuji partu talentovaných kluků a ty mi tady povídáš něco o rekreačním hokeji. To přece musí existovat nějaká možnost, aby, dejme tomu, i ti méně talentovaní mohli hrát někde hokej. A třeba i pod odborným dohledem. Každý přece nemá tu šanci stát se vrcholovým sportovcem. Ale nevlázni, my na to nejsme zařízený. A navíc si říkal, že tomu týmu klukovi je 13, že jo? No tak se kouknu. Podívej se, těm je 8-9 let, bezvadně bruslí, dokonce ovládají už základy. Z těch možná něco bude. Ale jo, prosím, asi jo, ale já nechci, aby ten můj jel na olympiádu. Proč by nemohl hrát hokej pro radost, pro potěšení, tak jak jsme to kdysi hrávali my, když jsme byli kluci. Prosím, mě to vážně nejde. Podívej se, tady se nestačí vystřídat žáci s dorostem a naše Ačko s Bčkem.
No tak, když je sezóna, tak ať chodí hrát na nějaký rybník nebo na nějaký pláce. Nebo... A ty o něčem takovým víš? Já v celý Dubici nic takového neznám. Já chci pro svého kluka něco udělat. Já jsem ochotný zaplatit zápisný nějaký ten poplatek, aby byl členem klubu čehokoliv. Ale Jirko, prosím, to vážně nejde. Já nemůžu vzít navíc ani jedno tělo, vážně. Takže nic. Necháme je flákat po městě. No, je mi líto, ale já s tím bohužel nemůžu nic udělat. Bohužel. Promiň, že jsem tě na chvíli zdržel. Promiň. Mně vlastně nešlo jen o mýho kluka. Mně... Je, tvarový koláčky, no ty si poklad, poslíš. To člověk v restauraci nedostane. Co ti je? Buď prosím mě ráda, že Honzíka k tomu fotbalu nevzali. Taková brutální hra a stejně mám pocit, že se u nás hraje poslední dobou bez inteligence, tak co? To by většině pendloval mezi hřištěm, ortopedii a... Já vím. Já jsem ráda, že ho nevzali, ale Honzik je nešťastný. Má pocit, že ho nikde nechtějí. No, s takovými sliby se nemá chodit na trh, když člověk nemá jistotu. To je základ toho fóru, co jsem ti onedy říkal. Aha. Vyvolávat naděje, které jsou nesplnitelné, je, milá sestro, totální nezodpovědnost. Teda vy z toho děláte takovou vědu. Ten a nešťastný, leda bys mu nedala plnej talíř knedlíku. Čau. Kam zase jdeš? Tomi, do kina. Jo, a cestou se můžu zastavit v Domě pionýru a zeptám se, jestli by Honzu nevzali na kulturistiku. To by mu slušelo, ne? Je to komik. No, já spíš myslím, že žárlí. To je váš problém. Nedá se nic dělat. Já si Honzika vezmu na starost sám, protože vidím, že byl doposud jenom v rukou amatérů. Já mám jednu přítelkyni, tedy jenom známou takovou, a její švagr je velmi dobrý trenér, takže Honzík sport dělat bude a navíc ještě elegantní. Je mi líto, pane doktore, ale mám v oddíle 20 žáků. To je maximum. A dalších 40 adeptů čeká, jestli si z nich někdo náhodou nezlomí nohu, takže... To chápu, že jste ve velice svízelné situaci, ale když jsem hovořil s paní Kocourkovou, a musím tedy říct, že Honzík je skutečný talent, víte, synovec. To je sportovně všestranně nadaný chlapec. Dobrá. Když vás doporučuje moje švagrová, tak... A ta se v talentech samozřejmě vyzná. Tak bych toho vašeho synovce mohl vzít ovšem jako soukromého žáka. No. Ale to stojí 20 na hodinu. Já vás samozřejmě, pane doktore, nechci nějak přemlouvat, ale je to jediná možnost. Ne, to je v pořádku, chápu, samozřejmě. Poslyšte, já nemám zrovna u sebe, ale že bych si předplatil pro začátek 10 hodin? Pane doktore, vy jste mi asi špatně rozuměl. Míní se 20 marek. Těch tvrdých. V nejhorším případě ekvivalent v bonech. Jako... Prosím, jak... Já vím, je to dost peněz, ale jestli ten kluk má dost talentu, a já nepochybuju o tom, že ano, když to tvrdíte vy i švagrová, tak já ho něco naučím. A samozřejmě, kdyby se z něho náhodou stal smluvní hráč, tak po prvním dolarovém turnaji se vám všecko vrátí. Já to chápu, no. Jenom na vysvětlenou, já jsem doposud placen v korunách. A až budu placen v konvertabilní měně, obrátím se na pana Björna Borga. To prý je taky slušný specialista. Naschledanou. To jistě. Ale těžko bude mít čas na kluky v Dubici. Váš kluk je opravdu talent, pane Kolář. Ne, fakt. Tomu já přece rozumím. O sportu už píšu nejméně 10 let. Má skvělý pohyb. Skvěle se staví na gólové situace. To je nám platný jak mrtvýmu zimník, pane redaktore. Na plavání ho taky nevzali. Prý nemá perspektivu vrcholového sportovce. Nepovídejte, jak na to přišli. Prý má krátký ruce. Krátký ruce. Na basket je malej, to bych chápal, ale takhle. Cyklistický oddíl tady nemáme. To by musel jezdit až do Prahy a to mě varovali. Nejsou kola. A to je pravdu, nejsou. A navíc je to drahý špás.
Ještě, že se připravuje nácvik na Spartakiádu, tam ho snad vezmu. Taky možná bejvalí talenti, pane redaktore. Tohle? Spíš lajkonoši. Ale možná chtěli bejt na hřišti. Zbyl na ně jen ten prapor a tribuna. Británie se zatím nespamatovala ze šoku způsobeného sobotním neštěstím na fotbalovém stadionu v Sheffieldu, kde bylo ušlapáno nebo udušeno podle dnešních upřesněných údajů 94 lidí. Místo neštěstí, kterým jsou dva sektory ochotní pro stojící diváky. To je strašný, co? Příšerný, už jsem to viděl. Nesu ti tady ten slíbený komentář k mistrovství světa v hokeji. Naše tam docela chválím, za to, co předvedli s Polákama 15-0, včera s Američanama 5-4. Na to, že Američanům šlo všechno, to je docela dobrý, ne? Dobře, já se na to kouknu. Sekretářka mi říkala, že jsi mě dopoledne scháněl. Ano, chtěl jsem se zeptat, jestli s tebou Marta konzultovala ten svůj článek. O Honzíkovi? No, ona to zobecnila. Znám ho, je docela dobrý, věř mi to. A ten její postřeh s těma vajkonošima, ten je správný. Protože člověk, který někdy sportoval, by se takhle v životě nechoval. Víš, já si myslím, že sport mladí lidi učí nejen vyhrávat, ale i prohrávat. To je moudrý, co říkáš.